Pásová pila na kov PBS 120+ je naše přenosná pásová pila na kov a vyznačuje se svou plně flexibilní použitelností. Stabilní rám z litiny zaručuje hladký chod a dlouhou životnost pilového pásu. Stroj je poháněn výkonným a polohově přepínatelným motorem na střídavý proud 230 V. Pro dosažení nejlepších výrobních výsledků v různých materiálech má stroj 2 nastavitelné rychlosti pásu. Stroj lze snadno a rychle nastavit a použít pro úhlové řezy až do 60 stupňů. Volitelně je k dispozici chladicí zařízení s podstavcem. V případě, že se rozhodnete pro PBS 120+, nabízíme vám kompletní záruku na 12 měsíců. Všechny další informace a technické specifikace k PBS 120+ můžete nalézt na našich internetových stránkách. Pokud však máte jakékoliv dotazy nebo připomínky, neváhejte se na nás obrátit.